Tě péro, zdraví tě Nero, vítejte při sledování dalšího dílu Let's Play na hru Outlast, teda je to horor hra a v minulém díle jsme skončili tady u těchhle světovaných týpků, kteří mají vypadat to jako šálky na kafe na rukách a ten se tady takhle brutálně škrábe a čumí tady na tuhle divnou bednu, která tak fuku asi spadne a teda my se asi vydáme dále, já jsem teďka docela ze strany a teda chci podotknout, že se máme vydat tady. OK. Chci podotknout, že tohle bude asi s webkou. Oh, chudák. Mrtvej. Že teda možná vidíte někde webku, takže vidíte, jak já se bojím, že jo? Tab, objective, OK. Dáme notes. Nic. Documents. Teda pokud je to neposere, tak bude to teda s webkou. Čekaj, F-ko, že? OK, tak to bude s webkou, ale pokud by se něco to, tak to s webkou nebude. Čka, tady někde musí být ta blbost. Ne, musíme jít zpátky. A já už jenom vidím, že tam někdo bude a já se kurevsky léknu. Co tady vyvaluje na tom? A teda ještě začátkem chci podotknout, že pokud chcete co nejdříve další díl, tak teda dejte 10 lajků, protože jestli bude 10 lajků, tak bude další díl hned co nejdříve, protože minulý díl jsem vydal ve čtvrtek a teda mohlo by to vycházet obden, teda doufám, ale teda pokud dáme co nejvíce lajků, tak to bude jenom dobře a já se budu jenom radovat. Ale kurva! Do prdele! Ty vole, jsem se lekl jak prase. Ty vole. Já jsem s... Oh. OK, a teďka nevím, kam mám jít teďka, ale někam máme jít s tou kartou a teďka nevím, kde minule jsme měli jít. Čau, chlape. Zeta no mé polehává. Já teďka nevím, jestli tam, anebo dolů. Zkusíme dolů. Ne, tady ne. OK. Tady ne. Tak. O, kvečko. Jo, to je ten hajzo, protože mi se to uložilo až to, takže se tady znovu objevil, jak tam prošel. Čau, kulišáku. Čka, co tady máme? Takže, a teda jdeme na nějakou tu hru. Jdem si něco zapařit, něco natočit. Takže OK, takže Accessing Security System, tady nějaká krev a tam je Dej. Dej. Tam někdo je, tam je ten kněz. To je zmrt. To je parchan, ona vypl pojistky. Kurva. Ne! Teď. Taky špek, ne trochu. Nazvoní obří špekou. Já nevidím. Tohle, co mám dělat? Už je u nás. Ty můžu tě nějak zabít? Takže tady běháme s ním do kolečka. To prdě, ty záchod. OK, takže ten, tak ten asi to. Bude trošku zlej. Ty vole. Takovéhle zombíky ještě k tomu. Tady jsem byl, vlastně. Tam nemůžu jít, tady můžu. OK. Kam teď? Ty vole, běž už do prdele! Ty hajzle jeden posranej! Já nevím kam jít, ty vole, ještě nám vypnul ten trapný kněz, ty zastrané pojistky, a tady. Parchant jeden. OK, tady nemůže.
Teď už by nemohl, podle mě. Hajzle jeden. Nikdo mluví. Tam někdo je. Tady máme jít. Tyjo, já jsem úplně ztraceně vystrašený. Počkej, tady musím něco udělat, takže máme jít dále. Tady. Taky tady ne. Tady. Čau, ty hošani. Je tu někdo? OK. Ty vole, já se úplně bojím. Co tu snaží někdo dostat? Děláte srandu, ne? Co tohle je, jakože? Takový blázen trošičku. Do prdele! Zdrhej, Nero. A mi dochází baterka. Okej. On se tu dostane, dokáže dostat? Ne, nech mě, prosím. Ty vole, nech mě, chlape. No, zabil mě, skoro. Tak ještě mě nezabil, a už mě zabil, no. Parchant jeden trapnej. Do pytle. Nějaký blázen s baseballkou na mě vytáhl. Do hajzlu. Kam, kde jsme teďka? Jsme tady, aha. OK. Tak, my musíme tady. Teďka musíme jít tady. Já už vím, kam máme jít, asi ten teďka trošičku. OK. Teďka máme jít tady. On nám to teďka vyrazí. Pojď, pojď ty hajzle. A hele, tady jsou ještě nějaké ty. Tady je další tlačítko. Není teď třeba někde baterka nebo něco? Hele, my jsme se zakempili. Čekajte, on tady půjde. Já slyším, jak on tam bouchá, už se bojím. No, uvidíme. Ale teda ještě jednou zdůrazňuji, že jestli něco to... Není tam už náhodou? Je tam, já vidím tu baseballku. Že kdyby náhodou ta webka nebyla, tak buď mi tam nešlo pořádně vidět, nebo se něco posralo, jo. Kde jsi, chlapé? Proč jsem nemohl dostat třeba nějakou pistoli nebo nějakou baseballku, abych ho mohl pěkně smlátit nebo něco? Že jo? Já se bojím totálně vylézt. Já se úplně bojím prostě. Že se něco stane. Čiže jak máme nabitou tu? Na hovno. Já třeba to nedám. Ty vogo. Fuj. Mám to risknout? Riskneme to. Ne! Tyve, dělej! Dělej! Kurva! Ty parkante! Ty zmrde! Ty zmetku jeden posranej! Ty hajzla, ti nemám rád! Ode dneška! Že jdu zas blbě? Ne, nejdu blbě, doufejme. Dělej! Tady musíme zmatnout páčku. Čekaj, až bude bouch. Dovnitř. Ježiš, já jsem
se leklo. Ty, my tady musíme zapínat nějaké generátory, typu tvoje lov po baterkách a teďka generátorech. Ty vole, tam, já už ho vidím. Nero, nedýchej. Ty, on to otvírá. Ty vole, ne. Parchant chytrej. Už je pryč. Slyším něco, slyším, jak bys tam vysral. Ty vole. Já se totálně teďka bojím vít, protože já nevím, co se teďka stane a já mu potřebuji nějak zdrhnout. Myslíte, že tam je? Brane, vy se tady teďka štve, že když nás tu někdo honí, že jo? Protože když nás tu někdo honí, tak tím pádem je to horší a nemůžeme se soustředit na naši práci, že? A kdybychom měli aspoň čím přetáhnout přes hlavu nebo něco, že? Slyším něco? Půjde. Patrně. Vole, kde je? Ne! Ty parchanty, jeden trapnej! Já musím jít k tomu generátoru, já už to vidím, že tady musím. Ty vole, a teďka... Kam mám jít do pytle? Ty vole, nech mě už bejt! Jseš blbej, tady mám jít! Protáhni se tam. Ha, tu se neprotáneš ty z metku jeden. Jo. OK, a já nevím, jestli to tady už neukončit, ale... Taky nevím, kam teďka jít, že jo. Já si myslím, že bych to tady už mohl ukončit, že by to pro tento díl stačilo. Takže teda doufám, že se vám tento díl líbil. Tyto díly budou teda asi trošku kratší, protože... Nevím proč, ale další díl už bych dal teda 20-minutový, doufejme. Ale taktéž nemám teďka moc času a teda už se s vám rozloučím. Takže teda doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, protože každý like mě opravdu potěší. A říkám, pokud bude 10 lajků, tak další díl bude co nejdříve, takže by byl možná zítra, anebo v úterý, protože v pondělí mám 9 hodin, takže mi nebyl čas něco vydat. Teda pokud ještě máte odběr, přihlásit se k odběru, já budu jenom rád a teda se těším u dalšího videa. Čaute!